jezdíš moc brzo, bez mezi plynu. No prostě hrůza. Nákup vysněného auta může i pěkně bolet, a proto doporučujeme, abyste si ještě před samotnou prohlídkou nechali auto prověřit na carvertical.cz. Nově si můžete nechat prověřit i motorky, takže než se do ní zamilujete, radši si ji předtím ještě nechte projet vertiklem. S kódem UKAŠKÁRU máte navíc 20% slevu na první prověření, tak hodně štěstí s výběrem. Čau, já vás vítám u dalšího dílu UKAŠKÁRU, opět u Sprint Show Series, a dneska si to tady rozdáme s Márou v Amerikách, což by podle mě pro něj měla být výhoda, protože já s americkýma autama nemám tolik zkušeností jako Mára. V první řadě bych chtěl poděkovat Johnovi Blackovi a Joe Blue za to, že nám tady ty auta půjčili, takže já sedím v Challengeru. Máro, v jakém sedím Challengeru? Challenger RT Scatpack Whitebody. Challenger RT Scatpack Whitebody. Proč to máte tak složitý ty názvy? RT je to 5-7, máš tam RT Scatpack, máš to 6-4. Jasný, já si rád dobírám Američany za tady to jejich označování, který mě fakt baví. A jenom ještě, aby jsme to uvedli na pravou míru, je to to samý jako tvý SRT? V podstatě jo, dneska už to tak platí, dřív SRT znamenalo vyšší výbavu a mohl si pořídit Scatpacka v nižší výbavě nebo SRTčko v plný výbavě, a dneska už SRTčko není, tak už ten Scatpack je jakoby, záleží, jak se ten člověk nakonfiguroval. Ale ten ty, jelikož jsou widebody, tak jsou automaticky nakonfigurovány na ty jakože adaptivní podvozek, lepší brzdy a tak dále. No tak teď už to mám naprostý jasno, tak to můžu říkat normálně takhle v reklamách, teď už je mi to prostě úplně všechno jasný. Já nechám Máru, aby řekl, co to je teda za motor, jaký máme výkon a tak. Je to klasická americká 6.4, 492 koní, 644 krouták, 8 válec. Hele, co jsem tak koukal, tak samozřejmě jako vzhledem k tomu, že máme úplně stejný motor, to je stejný pohon, podvozek a tak dále, tak by to mělo být vlastně úplně vyrovnaný. Ale Charger má lepší aerodynamiku. Je to tak, v hodnotách na, myslím si, nevím jestli na stovku, ale na čtvrt míli 100% je Charger třeba jako o 0,2 rychlejší, takže jako volní jsem o 0,1 možná, a ve spotřebě je lepší třeba jako o půl litru nebo něco podobného, ale jinak jsou to prakticky totožní auta, tohle z toho. No mě úplně nehraje do karet, že s americkýma autama tolik nejezdím. Márovi si myslím, že by právě to do karet hrát mohlo, protože sedí v Chargeru. To je to samý, jako máš, ne? Téměř, já mám hubenýho Charger, tohle to je široký, asi jim poprvé za volantem širokýho, widebody. A je to teda obrovský, ale obrovský rozdíl. Jsem netušil, že to bude tak velký rozdíl, a jakmile se to auto trošku rozjede, tak funguje podle mě tak jako 153,5x líp než to moje. Jako fakt, že to jako neplave nebo? Více tomu chce zatáčet a v té zatáčce se cítíš líp než s tím mým. Pokud vím, tak jsi si dneska vybral na netu jednoho Hellcata, takže by mě jenom zajímalo, jestli pořád chceš toho hubenýho Hellcata anebo whitebody. Toho není moc o tom, jestli chci nebo co chci, ale na co mám peníze. Samozřejmě v ideálním případě by to byl whitebody, Hellcat, ale ty jsou aktuálně docela nasazený a není jich mnoho. A ty hubený Hellcaty nikdo nechce, což je paradox a docela teď parádní na ceně, takže spíš skončím u hubenýho kvůli tomu motoru. Pro mě není asi důležité, abych na okruhu byl o 3 vteřiny rychlejší, ale spíš se chci bavit a slyšet OK, dost o tomhle. Chci od tebe, abys mi pomohl to auto nastavit na pořádný launch. Na oběd ti nepomůžu, ale na launch ti pomůžu. Sorry, jsem musel. Hele, nejlépe, když to nastavíš do tracku. Dáš si track režim, to pak znamená, že všechno je jako zostřený a máš trakci omezenou, ale jako nechá tě sklouznout, ale je to Amerika, tak tě nechá sklouznout hodně. Ale potom, když sklouzneš hodně, tak má tendenci zařadit, takže by ti doporučil se dát manuál a pohrát si s plynem. Launch jsem ti ukazoval, tam je čupíček, brzda plné, klasika, nic překvapivého, dej si to na M-ko. A když potom vystartuješ, tak trošku povol plyn, ale fakt málo, když poví hodně, tak ono to umře, je to fakt takový trošku hloupější. Ale uvidíme, jako já taky si nemyslím, že tady budu mít start jako čtyřkolka, takže oba tady budeme laborovat zatím. Let's do this!
podle mě to nebylo úplně blbý, já jenom potřebuji přidat trošku víc. Já jsem tě chtěl trošku vochcat, já jsem si to dal do Dčka, nezapnul jsem launch control a prostě jsem si řekl, že to udělám podle sebe. A byl jsem moc opatrný, až zbytečně, protože pak jsem se chytl. Aha, takže ty jsi jako neproklouznul, ty jsi prostě dal málo. Dal jsem toho málo, trošku jsem proklouz, ale pak jsem tak jako vysrabil až moc totiž. Úplně jsem to pustil a to bylo blbě. Takový debil! Bože můj, já jsem takový debil, teď jsem v manuálu, do p***le! Pane, Mate, je strašně soutěživá osoba, a vím, že teď je úplně... Neznalost auta prostě, s***ná neznalost auta. Ty jsi manuál a zapomněl jsi na to? Jo. Mára mě dává jak malýho pejska. Jsem špatný. Člověče, ty Ameriky jezdí úplně jinak než ti Němci. Jsi chtěl říct, že Amerika musí mít řidiče oproti německému vozidlu, že? Jako takový ty výsměchy, že jo? Jsou jako vlastně humorní, protože tady je to mnohem těžší. A co se ti stalo? Proklouznul jsi, neproklouznul jsi? Upřímně, já jsem ani nevěděl, co mi to zařadilo za rychlost. Ty jsi mi zmizel hrozně na začátku, přitom... Jako ty ho povolíš potom ten plyn, jo? Na jednice ho povolím fakt málo, ale jako je to... Nevím, jako o kolik bylo, by se to popisovalo, ale je to o malinko ho povolím a on jako trošku ubere, ale nesmíš ubrat moc, pak se zadusí. No ale teď jsem hrabal 1-2, čověče. Až trojka se chytla. Já si myslím, že jsem dořadil do 4 a furt jsem hrabal. Ne, já jsem blbě zařadil! Blbě jsem zařadil. Řadíš moc brzo, bez meziplynu. No prostě hrůza. Ale je pravda, jo, když to podám se svým SRTčkem, který je vlastně starší, ale nevím, jestli ho třeba nějak naladili, tak mi přijde, že ty pádla jsou tady malinko pomalejší a řadím tady trošku dřív než ve svém autě. Neříkám nic, prostě když jsme tady zrychlovali v M5C, AMGčku, RS6C, to nepotřeboval vůbec žádný skill, jakože vůbec, tam prostě zapneš launch control a jedeš prostě podlaha. Tady už to opravdu chce si s tím trošku hrát a po nějakých 4 startech, nebo kolik jsme jich měli, tak si myslím, že už to začínám chápat a teď se jenom potvrdí, jestli to chápu nebo ne. Vyměníme si auta. No tak ale to je fakt tak strašně stejný. Tohle ty výfuky má John Black dobře upravený, moc příjemný, dobrá práce. Když je někdo majitel Dodge a vy nejste majitel Dodge, nepůjčujte si Dodge a nedávejte si s ním drag race. Prohrajete. Mají podle mě nějaký speciální tlačítko v noze. Ty vole, jsi prostě dobrý, no. Tak to víme, ale teď mi spíš řekni, jestli jsi to pokadil, nebo to bylo v pohodě za tebe? Nedal jsem to do manuálu, úmyslně. Já to s tebou ale, Matěj, myslím dobře, abych ti nelhal. Tak mohli jsme se přesvědčit o tom, že mám fakt problém zařadit, takže... zkusím to v manuálu, no. Já prostě neumím řadit, neumím. Nejsem na to auto zvyklý a ani vlastně nevím, kde je tady omezovač, protože celý ten budík je červený a je to prostě strašný rozdíl. Tady nevyhrálo auto, tady vyhrál Marek Vaňourek a já jsem pro, abys oboje změřil dragoušem a tím pádem
zjistil, který to auto je rychlejší, protože je to obrovský rozdíl od jiného auta a já jsem to nedokázal. Navíc, nevím, otáčkoměr tady prostě nemá červený pole. A upřímně jsem nevěděl, do kolika to točí a opět jsem posral řazení, takže jsem se prostě dostal do omezovače. Jsi si naprosto jistý, že nemá červený pole? Ne, otáčkoměr je celý červený. Jo, počkej. Ty vole, no tak to ale vůbec není vidět. Jako celý ten otáčkoměr je v červeném kolečku a za 6000 má ono ještě s tím sluníčkem vidím najednou tři červené čárky, no, OK, jo. Neviděl jsem je v té rychlosti, rozhodně ne. Tohle je pro mě zadosti učení za minulou Sprint Show Series proti Ceckovi. Tohle je jako naprostý dehonestování mě. Dnešním cílem bylo zjistit, jestli opravdu aerodynamika Chargeru je tak důležitá a jestli je opravdu rychlejší než Challenger. A protože já měl dneska velmi slabou chvilku a jsem z toho trošku smutnej, neříkám nic, tak jsme to nakonec nechali na tobě, protože je to asi mnohem větší vypovídající hodnota. Heleď, vlastně to, co jsem tady naměřil, docela odpovídá tomu té aerodynamice, že by to tak jako opravdu mělo být, protože z 0 na 50 jsou hodně podobný. A to je 2.34 pro Charger a pro Challenger 2.37. To jsou prakticky totožní časy. Na stovku už se to ale začíná trošku měnit. 5.04 Charger a Challenger 5.37. Ten říkal, že dneska trošku byl taky jako neposlednější. Jo, ten Charger mi přišel, že šel líp. Jo, tady jsem občas tady jako trochu drandil dokola. Je to docela vtipný, protože když jsme koukali na start teďka, Charger tak jako vyjel, až jsme si říkali, to je jako až skoro nudný start jako na to, jak to vlastně klouzalo dneska. A Charger, teda Challenger tady prostě je, jako docela tancoval. Jako. Jo, je divočejší. Já jsem měl asi tři pokusy na to a všechny tři pokusy byly trošku divočejší než v tom Chargeru rozhodně. A čtvrtmí let tam 12.8 Charger a 13.1 tady. Jo, jako určitě jsou časy, které by mohly být lepší, ale buď nevím, počasí, povrch, blablabla, moje skills dali prostě nějak ten čas a myslím, že odpovídající jako těm dvou autům. No, když zrovna si zmínil skills, tak já si myslím, že zrovna v Dodge je to hodně o skillu. Yeah, nečekal jsem, že až tak moc. Na jednu stranu bych řekl, jako, že to auto je, teď mě nezníč, jako, jo, Amerika. Ale jako hloupý vlastně, jo, že si s tím vlastně strašně jako neumí poradit. Je to tak. Ale na druhou stranu je to strašně zábavný jako pro řidiče se s tím jako nějakým způsobem učit. A strašně jsem tu podle mě dostal tím, že už trošku víš, jak se tady to auto chová. Jo, to ale že mě. Já budu až tak marnej. Myslím si, že víš, jako dokážu vole, nevím, v předokolce, v manuálu, ve čtyřkolce, cokoliv, jako už jsme tady měli přesně jako auta, ve kterých to bylo a konec, jako prostě. Ne, tak ne. Tady si musíš fakt pohrát, jo. A není to obyčejně jako jenom kvůli tomu, že je to za dokolka, protože v Cecku jako tě nějak ta trakce pustí a hned tě zase chytne, nebo něco, je to takový, tady tě pustí a jak jsi říkal, jako zničí tě to. Je strašně zajímavý to, že u Helkotu si říká, že když zapneš trakci, tak dáš burnout. Na ferovku, i Donata s tím prý uděláš. To přijde ústý, ale jako tohle to má o 3 cm nejvíce nejširší pneumatiky než to moje. A při tom launchování v tom plně není rozdíl. Jako je to furt stejně jako neposlední a furt se tomu chce jet všude nerovně. Jak říkáš, je to zábavný a mě třeba překvapily komentáře pod Hellcatem Oldin. Že to je zbytečný a to ani nepřinese. Američan je na Drex typu, který má trošku připravenou. Ale o tom to není, jako já nepotřebuji vystřelit jak Tesla, jako já si chci bavit, mě baví to, že tady dělám takhle, bojím se, že umřu, že? Já to nedělám na světlech, na světlech to prostě neudělám, ale když mám možnost někde takhle letiště polygon nebo něco, tak to, mě to baví a já si to fakt užívám a nevadí mi to, že je to takhle neposlední. No. Vidíš, ještě jedna věc a to je GT 500, Honza starosta z Unitesty, tak tam vlastně jako lidi psali, cože, teď to má stejný zrychlení, jak já nevím teďka, co to říká, R-kovej Golf kombíku nebo něco takového. Jo, ale jako to se bavili jenom o nějakém zrychlení, když ještě Honza nepoužil launch control, prostě tak nějak zrychlil, ale věřím, že na okruhu, anebo ze 100 na 200, jako se může jít Golf klouzat, protože tady to prostě letí jako hovado. Tak, no. Jo. No ale tak je to asi jasný, no, takže opravdu papír nelhal a Charger je rychlejší.
Tak když jste se dívali, máte jedinečnou příležitost poslat mě do prdele v komentáři, že jsem nula. A... Buďte ani hodný, prosím. Tohle fakt číst nebudu. Jako. A zkuste si někdy launchovat Dodge. Je to sranda.